Já jsem tady dnes přijel proto, že chci podpořit Jaromíra Strnada, který je tady mezi vámi jako kandidát do Senátu za Českou stranu sociálně demokratickou právě tady v tom vašem obvodě. Jsou tři důvody, proč jsem přijel ho podpořit. Za prvé ho dlouhodobě znám, já ho znám asi tak 25 let a myslím, že o něm vím úplně všechno. Vím, že to je férový chlap, vím, že je to člověk, který už v politice něco odpracoval, on je místostarostou v Čáslavi, což je odsud kousek. Mimochodem, já jsem rodák z Čáslavi a stále tam bydlím. Do té Prahy jezdíme jenom pracovat, protože prostě ta velká politika se dělá jenom v Praze. Ale jinak samozřejmě celý tento region máme rádi. A Míra má za sebou spoustu dobrých skutků, akorát myslím, že třeba tady ve světle to ještě nevíte. A přijel jsem ho podpořit proto, protože pokud uspěje, pokud získá vaši důvěru, tak to bude po dlouhé době člověk, který bude v Senátu právě tady za ten region. Když si vzpomenete na všechny senátory, kteří tady byli doposud, tak vlastně žádný z nich neměl nějaký bližší vztah, neměl srdce tady v regionu a tudíž se spíše staral o velkou politiku než o ten region. U Míry Strnada si myslím, že to může být právě naopak, nebo respektive tak, že skloubí starost o region právě s velkou politikou v Senátu, pokud získá vaši důvěru.